Lidičky. No tak mě zabij, vole! Čekám tady, vole! Co je? Čekám tady, ty kokote, vole! Čekám tady, vole! Pojď sem, tady mi to žít do očí, ty! Čuráku, vole! Skurvené, pojď do očí, ty! A ne do kameru, ty, čuráku, vole! Dement, vole, ty hajzle, vole, co jsi neumíš, ty! Ty idiot, celý idiot, ty idiot, ty! Ty hajzle skurvené, vole, co jsi neumíš, ty! Ty koukni do sebe, ty retard! Dohal se už! A tyho kamaráda, co natáčel do streamu, co jsem chytil lidi, tu fotku, tak jsem to zveřejnil do svůj druhý kanál, kde mám 210 odběratelů a je to tam, takže běž do piči, můžeš mě zasrát hovno. Ty Jeffko skurvený, no abys věděl, že já se tě nebojím, ty cigáne, já jsem necigán, to jsi ty ještě běží, ty spojebaný hajzle, vole, co jsi neumíš, ty, takže tak ličky, to kokote, vole. Natáčíš hovadiny! Ty vole, ty natáčíš blbosti, nikto tě nesleduje, ani streamy tvý. A ty si mi sa môžem vysrať, ty kokote, vole, ty, co si padl na motorce, ty, mrde skurvené, vole, si doby si to říkáš, ty kokote, vole, ty, hajzle, vole, ty demente, ty, hajzle, vole.